Podbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí. Ukážeme si objev hvězdu i zklamání kola, tentokrát se detailně. nebudeme rozbírat žádný zápas, ale lehce se podíváme na utkání Manchester City i Chelsea. No a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalny Tradiče TV. Zároveň jedna věc, hledáme nový střihače, chceme nějakým způsobem rozšířit tým, takže... Pokud umíš stříhat videa, tak mi napiš na Messenger Lukáš Práža a pošli mi tam třeba, jaký videa si stříhal. Stačí napsat, kolik ti je, jestli umíš stříhat videa a nějakou ukázku videa, který si stříhal, já vám potom odepíšu a pošlu nějaký video na zkoušku, podle kterého si budete asi moci zkoušet, jestli je to pro vás, není to pro vás a tak dále. Myslím si, že podmínky už všichni znají, už jsem to říkal několikrát, ale hledáme posledního střáče do týmu, už jenom jednoho. <laughs> Takže tak, každopádně, výsledky zápasu z víkendu. Liverpool Newcastle 3-1. Manchester United Leicester 1-0. Sheffield United Southampton 0-1. Tottenham Crystal Palace 4-0. Wolves Chelsea 2-5. Brighton Barnley 1-1. Norwich Manchester City 3-2. Bournemouth Everton 3-1. Watford Arsenal 2-2. Hvězdou kola samozřejmě nemůže být nikdo jiný než tam je Abraham z Chelsea. Hetrick proti ambicioznímu Wolves se počítá a od začátku sezony ukazuje, že je v něm obrovský potenciál, pouze potřeboval dostat důvěru, kterou mu Lampard dal a Abraham se mu teď dokonala odvděčuje. Momentálně s Agierem nejlepší střelec Premier League. Oba mají po sedmi gólech a je to zkrátka fantastický start do angažmá. No, vypadá to, že nám roste nová hvězda anglického fotbalu. Objevem kola bude další Angličan, tentokrát mladý stoper Chelsea Fikayo Tomori, který se zapsal brutálním gólem z velké dálky a Lampard znovu ukázal, jak věří mladým fotbalistům. Tomori je toho jasným důkazem, ale to se jednalo už o jeho třetí start. Určitě mu pomohl i faktor, že v minulé sezóně pod Lampardem už nastupoval v derby, kde hostoval, takže Lampard už ví, co od něj může očekávat. Zatím to vypadá, že to funguje a uvidíme, jestli se dlouhodobě dokáže prosadit do základní sestavy. Jemu pořád 21 let, takže má všechno před sebou. Sklamáním kola bude určitě Niko Otamendi. Dvakrát totálně namazal hráčům Norviče, poprvé ještě puky samostatný nájezd netrefil, ale o 30 sekund později udělal další fil v rozehrávce a tentokrát už ho poky potrestat dokázal. Zároveň se jednalo o klíčový gol na 3-1, díky kterému Norvič odskočil na rozdíl dvou gólů. Jo, prostě Otamendi, klasik. Já už ho kritizuju několik měsíců a jiný to už pochybuju, že by to mělo být jiný. Myslím si, že už to jiný nebude, protože nepočítám s tím, že by se jeho výkony nějakým způsobem měly změnit. A vzhledem k tomu, že odešel kompány, je zraněný Laporte, tak s otamenem v základu to pro City nebude vůbec jednoduchý. V rubrice zápas kola si rozebereme dva zápasy, jak už jsem říkal na začátku. Začneme prohrou Manchester City s Norwichem a následně navážeme vysokým vítězstvím Chelsea nad Wolves. Vítězství Norviče nad současnými šampiony je určitě největší šok tohle kola Premier League. Ale kromě individuálních chyb v defenzivě Citizens, to byla také zásluha sebevědomého herního projevu Norviče a samozřejmě klinického zakončení. Nebáli se totiž hrát s míčem na noze, zbytečně se jí nezbavovali a postupnou kombinací dokázali překonat Pressing Citizens, jak můžeme vidět i na tomhle screenu. Nechtěli hrát dlouhý míče, který by většinou prohráli, ale chtěli hrát kombinačně po zemi, ale zároveň zbytečně neriskovali, což se jim nakonec vyplatilo. Ono si ty nehrálo vyloženě špatně, nedá se říct, že by odehráli špatný zápas, Spíše Norwich nebyl přehnaně ustrašený, vyrážili do protiútoku ve více lidech a když v obraně si ty hraje tamedy, vždycky máte šanci, že se tam něco může stát. No a taky, že stalo. Před druhým gólem vyběhl někam úplně nesmyslně dopředu, čímž otevřel celou obranu, jak můžete vidět na grafice. No a o nic lepší nebyl při tomhle stejném gólu ani Volker, který byl pozičně naopak příliš hluboko, díky čemuž Puky v offsideu nebyl. Následně Puky ještě teda nesepčil a přihrál Kantvelovi, který do prázdné branky neměl problém zvýšit na 2-0. Mimochodem první gol nebo respektive účet zápasu se otevíral z rohového kopu. Za City snížil po centru Bernarda Silvy Agero, ale pak přišly další hvězdné momenty Otamendiho. Nejdřív laxní rozehrávka, kterou dostal potlak Stonce, ale Puky mu tentokrát střela nesedla a branku těsně minul. Každopádně to by nebyl Otamendi, aby o 30 sekund později, hned po rozehrávce znovu dlouho čekal, Buendia mu míč vypíchl, no následně nesepčil a našel ještě volného Pukimu, který míč uklidil do téměř odkryté branky, zvýšil na 3-1, což byl rozhodující gol, protože Norwich znovu odskočil na rozdíl dvou branek a nakonec utkání dotáhli až do vítězného konce. Zase ty sice ještě snížil Rodry, ale na finálním výsledku se už nic nezměnilo. Norwich dotáhl exkluzivní vítězství, na které se bude ještě hodně, hodně dlouho vzpomínat ale zároveň je to klíčové také pro vývoj celé Premier League, protože se díky další ztrátě Citizens dostal Liverpool už do pětibodového vedení. Druhý zápas, na který bych rád upozornil, je Chelsea proti Wolves. Chelsea vyhrála 5-2, ale znovu v sestavě začalo několik mladíků, kteří Lampardovu důvěru postupně začínají oplácet. Nejvýznamnější byl samozřejmě hetrik Abrahama, ale postupně se dostane k průběhu celého zápasu a zároveň vyzdvihneme i další mladíky kromě Abrahama. Doteď se mají neukazoval sestavy týmu, protože se nedělo nic extra výjimečného, ale proti Wolves Lampard zvolil formaci se třemi stopery, aby si dokázal lépe poradit s herním systémem Wolves. Nakonec se ten letach ukázal jako velice pozitivní a úspěšný. Díky tomu dostal šanci uprostřed obrany také talentovaný Fikayo Tomori, který v minulé sezóně, jak už jsem říkal, hostoval v derby, takže Lampard zná velice dobře. Zápas začal ale tím, co nikdo nečekal. Z obrovské dálky napřáhl výše zmíněný stoper Tomori, a umístěnou střelou do Šibenice otevřel účet zápasu. Neskutečná trefa a nejenom, že se jednalo o jeho první gol v Premier League, ale dokonce to byla vůbec jeho první střela v nejvyšší anglické soutěži. Tomu se říká úvod kariéry jako hrom. I druhý gol zařídil Tomory, když vyvezl míč z obrany až k vápnu soupeře, míč se přes Mounta dostal až k Abrahamovi a ten chladnokrevně zakončil. Chelsea se tedy dostala do vedení 2 a v obou brankách měl klíčovou pozici právě talentovaný Tomory. Za Chelsea ještě do poločasu zvýšil znovu Abraham a na začátku druhé půle dokonal anglický hrdina Hattrick, když se dokázal individuálně uvolnit a klinicky zakončit na zadní tyč. Stal se tak nejmladším hráčem v historii Chelsea, který střelil Hattrick v Premier League. Vos následně snížili vlastňákem Abrahama, do kterého míč vyrazil Kepa, ale s tím se bohužel nic dělat nedalo ani z jedné strany. Abraham se ale tímhle stal prvním hráčem v historii Premier League, který v jednom zápase vstřel hat a zároveň si dal vlastní gól. Wolf se díky Kutronemu ještě povedlo snížit na 2-4, ale zápas v nastavení ukončil znovu Mount gólem na 5-2. Mladíci z Londýna teda dokázali vyhrát a pomalu to vypadá, že začínají nabírat formu. Směrem dopředu je to ze strany Chelsea velice zajímavý a její zápasy mě reálně baví sledovat, tak uvidíme kam se modří mladíci posunou během téhle sezóny. Přesouváme se na tým kola a brankářem bude Hugo Joris, který pomohl Tottenhamu k čistému kontu při výhře 4-0 nad Crystal Palace. Ale nebyl to pro ně jednoduchý zápas, celkem si připsal 6 zákroků, a neměl teda tak úplně klidný odpoledne. Pravého beka Biram z Norviče, který vymazal Sterlinga ze City, připsal si čtyři úspěšné obrané zákroky a pomohl k výkře nad současnými mistry Premier League. Prvním stoperem bude objev kola Tomory a kolegu mu bude dělat Toby Tottenhamu, který vyhrál čtyři hlavičkové souboje a dvakrát převedl také úspěšný obraný zákrok a i on se podílel na čistém kontu Jorise proti Crystal Palace. Na levém beku bude už naše stálice Andy Robertson. Asistencí připravil gol Maného na 1-1 a celkem pro prostě spoluhráči spoluhráče vytvořil dvě šance. Svou aktivitou nedal dýchat celé pravé straně Newcastle a zkrátka zaslouženě nejlepší levý bek tohle kola. Znovu. Střed hřiště bude tvořit další talent Chelsea Mount, který se střelecky taky prosadil, ale kromě gólu si připsal pět úspěšných driblingů a tři vytvoření šance. V neposlední řadě si mohl připsat také asistenci, ale byl faulován ve vápně a rozočí nechal výhodu. Abraham zakončil po odrazu od jednoho z obránců Wolves, takže se Mautovi asistence ani nepřipsala. Střed bude vedle něj jistit defenzivnější McLean z Norviče, jenž se ale také dokázal golově prosadit, konkrétně z rohového kopu otevřel hlavou účet zápasu proti Manchester City. No a následně i on byl jedním z těch hráčů, kteří dokázali dotáhnout to velké vítězství a uprostřed hřiště odvedl slušný výkon. Nedal zkrátka hráčům City příliš mnoho prostoru. Pravé křídlo bude znovu hráč Norviče, konkrétně Buendia, který byl v zápase proti City nejlepší prakticky ve všem ze strany hráčů Norviče. Nejvíc asistencí 2, nejvíc doteků s míčem 60, nejvíce obraných zákroků 4, nejvíce získaných míčů 9 a nejvíce centru 5. Nebýt famozního hetriku Abrahama, tak by byl jednoznačně hráčem kola právě Buendia. Navíc Norviči chybělo 8 hráčů kvůli zranění, ale bohužel, nebo bohužel, oni vyhráli ve finále, takže jim bylo úplně jedno, kdo byl zraněný. Ale bohužel pro Buendiu jen o kousek minul hráče kola v Premier League, minimálně od fotbal, netradičně. Pozici podhrota zaujíme navrátilec pod disciplinárním trestu Son, který se hned dvakrát střelecky prosadil a pomohl tak vítězství 4-0. Klasika prostě, Son dává goly, je efektivní, nepotřebuje toho dělat velkou show ale zkrátka ty góly dává a je více než na standardní hráč. Levé křídlo má pod palcem už tradiče Mané, který dvěma góly otočil zápas s Newcastlem a pomohl k osamostatnění Liverpoolu v čele tabulky už s pětibodovým náskokem. Takže znovu Mané rozdílový hráč dal klíčový gol na 1-1. A zkrátka on byl tím hráčem, který dokázal udělat rozdíl, byl šikovný, a zaslouženě na levém křídle. V útoku bude samozřejmě hráč kola Tammy Abraham, k tomu už není potřeba nic dodávat, řekli jsme si o něm dost. No a co se týče zrekapitulování celého kola, tak hlavním bodem toho kola je samozřejmě prohra Manchester City, ale kromě City ztratil taky Arsenal, protože nemyslím si, že je potřeba znovu rozebírat prohru City, dostali tady dostatek prostoru. Ale teď bych se chtěl jen tak v rychlosti podívat na Arsenal, protože měli slibně rozjetý zápas s Watfordem, ale klasicky selhala obrana. Nejdříve šílenou rozehrávkou namazal Cleverly mu řecký stoper Sokratis a aby toho nebylo málo, tak v závěru utkání vyrobil David Luis penaltu. A ne, asi tolik k tomu, proč neustále kritizuju stopery Otamendi Luis. Jejich výkony na top klub zkrátka nejsou dostatečně stabilní a proto je tak často zmiňuji prostě ve videích. Není to o tom, že já bych je neměl rád, reálně jsou to hráči, který prostě na to nemají a proto je taky kritizuju. Asi tak neustálý chyby pořád dokola každý rok. A nějakou zahradu se pořád drží ve velkých klubech. Naopak vítězně se předvedl Liverpool, Chelsea a ke tře bodům se nějakým zázrakem dotrápil také United. Vyběru komentářů napište, který zápas vás bavil nejvíce. No a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.